Oni z toho teď nepoleze nějaký zvuk. To se tam nějak uvolnilo. Tam je málo dotažené. Zajímavé, že mě vlastně si to... Že to je opravdu, jako to jsou ručně dělané věci všechno. To, ne... to je vlastně už jsem dělal, jako vlastně už jsem směr. Že existuje vlastně troška opravdu slyšet, je to taková změna. A vlastně i tady koupíte si asi za 800 takovou kolkovou podložka, statická elektřina. A na té desce to úplně nesvítí. Yeah, we see a very positive picture for the analog music. Yeah, that's also the reason why we now increase the factory by double, and we build also a huge headquarter now in Austria for project. Yeah, so we believe very strong in the future. We believe that the CD will go fade away. Yeah, the streaming will be very strong, but in 10 years from today, there will be only streaming and a very good portion, about 20% of the revenue of the music will be analog. Also, in my opinion, a case of lifestyle, especially today. People search for things which makes their life, again, more enjoyable, more slower. Everything is MP3, everything is fast food, everything is computer, everything is going to be fast. This is a huge frustration for the human being. Yeah? They want to have something relaxed. Yeah? Turntable means you listen to music relaxed. You have to take time for your music. Yeah? You don't click for the next song. Yeah? You have to listen the whole record. Yeah? You have to clean the record. You have to care about your record. Yeah? It's like with a good wine. Yeah? You select the right class, the right temperature, the right food. Yeah? People want, again, slower motion in the world. Což je vlastně s tím akrylovým talířem. A tam má vždycky tu... Ten hlavní atribut je skutečně ten analogový zvuk, který neunaví, je příjemný a je detailní a vlastně dosahuje téměř ve všech parametrech jako zkrátka větší přirozenosti. Víc se podobá tomu reálnému zvuku nějakého koncertu nebo nějaké živé hudby. A tak kvůli tomu ten comeback...